Miroslav Keš už bude najíždět do protivodné branky číslo 16 a částí trati nesou branky 6 a 7 můžete sledovat s českou Vladimíra Kubeše, která je z tábora. Já teď trošku odpočím od závodění, mám tady technickou informaci pro rozhodčí, kteří jsou nominováni na sjezd. Tak zhruba 10 minut po dojetí slalomu bude porada. Kdy co budete rozhodovat sjezd, tak věřte, že 10 minut po dojetí slalomu bude krátká porada, kde se ještě doladí poslední detaily potřebné pro odstartování sjezdu. Kolik technických informací a pojďme zpátky k závodění. Na trati sledujete simultánovistu, který drží pádlo opravdu hodně vysoko. Startovní číslo 34, Vladimír Kubeš. Vladimír Kubeš je z tábora, jako veterán, nositel 3. výkonnostní třídy. A se startovní číslo 35 za ním vystartoval. Já si radši počkám, to nebude 35. Ne, to je 36. 35. nastoupila, to je 36. Martin Horal, veterán starší z Horšovského Týna. Martin Horal teď si průvězdí 12. Uvidíme, jak si poradí s teď asi nejobtížnější kombinací. Taky komentátorské stanoviště máme umístěno dobře. Přesně tam, kde se máme chleba, tak to dobře vidíme, na 14. rupy, na 15. Začístě